lidi, tady Dakr a tohle to je moje recenze na film Tada! Odebrat přátel. Ano, je to film, který byl v kinech, možná ještě je, když to nevím, už další dobu. Já jsem osobně jako chtěl jsem na něj jít, ale nechtěl jsem na něj až tak moc. A vzhledem k tomu, co jsem od toho filmu čekal, mě ten film tak trošku zklamal. Dobrodu mě zklamal, i když jako je fakt, že od hororového žánru toho moc nečekám, protože podle mě je většina hororu píčovina za píčovinou. Já to řeknu to na plnou hubu, protože prostě já obvykle prostě nemluvím, ale u hororu se to jinak říct nedá, protože kdo z vás kdy viděl kvalitní horor, že jo? No, víte, jak to myslím. No, Odebrat přátel. Odebrat přátel je film z facebookového prostředí, nebo spíš skypového by se dalo říct, nebo celkově z počítačového. Je to vlastně točený způsobem, že máte jen obrazovku a celý film máte prostě obrazovku, jakoby obrazovku prostě, jako kdybyste měli otevřený počítač. Máte tam samý jakoby nápisy a tak. Připravte se, že pokud neradi čtete titulky nebo něco takového, na tenhle film nechoďte. To vám říkám rovnou, jak už je v angličtině nebo v češtině, musíte něco číst, což je prostě pro některé lidi neuvěřitelný problém, což nechápu, ale fajn. Dej mi lidem, co lidem náleží. A tak. Pokud jde o herce, tak myslím, že jelikož hráli bandu uvěčených idiotů, a což byl asi záměr, tak to hráli dobře, protože hráli přesně tak, jak hrát měli. Já vždycky říkám, nenadávejte na ty herce, kurňa. Ty to třeba někdy hrajou dobře, tady jde spíš o to, že ten scénář je tak blbej, že prostě ty herci, co tam hrajou, prostě vypadají jak totální kreténi kvůli tomu, je to jasný, protože prostě ten scénář, jo, za to většinou ta postava nemůže, jo, vlastně ten herec. Po postavách to už je něco jiného. Ty postavy to byly kreténi nejhlubšího zrna. Problém byl, že ukazovali dnešní víc jak polovinu moderní pubertácký společnosti. Takže nějak tak, no. Měli jsme tam jednu hezkou holku, pak možná nějaký další dvě pubertěčky, myslím, a pak tam byly 3-4 kluci. Jejich jména po mně nechtějte, já si je nepamatuju. Ten film fakt nebyl tak kvalitní, aby jsem se o to zajímal. A vůbec, jo? Takže ne. Žádný herecký výkon mě na to nezaujmul, abych je jako nějak extrémně chválil. Prostě normální výkon pubertáků, který prostě jsou nějak prosazený do filmu, který asi měl levný rozpočet. Fajn. No a to je vlastně jako všechno. O čem to je? Vlastně je to o pomstě, by se dalo říct. O pomstě jednoho ducha, který se musí vlastně přeznat. Vždycky jsou tam jakoby ty smrti ukázané skrze Skype, což není špatný, jako toto se mi osobně líbilo. Takže buď v půlku času se tam píše, jak říkám, musíte číst, takže jestli neumíte číst, tak na to radši nechoďte. Teda, což pochybuju, že na to někdo bude chodit, kdyby neuměl číst. Ne? No a potom, ještě, co jsem to chtěl říct. Jo. Pokud jde o to, jako jestli chcete jít na kvalitní horor, fakt kvalitní, kde prostě je příběh, kde máte lekačky, kde prostě máte takový ty věci, ze kterých si řeknete, jo, tak to je kvalitní horor, tak na tohle nechoďte. Vážně ne. Nečekejte od toho nic velkého. Mně se svým způsobem jediná věc, co se mi na tom líbila, jediný důvod, proč nedám 5 tomuhle celému škváru, je to zpracování, který se mi poměrně líbilo. Takže asi tak. Takže 4, jasná 4, to nemusím asi nějak moc říkat, když jsem říkal, že jediný důvod, proč nedám 5, takže 4. No a já doufám, že to už snad bude všechno, co o tomhle tom škváru musím říct. Jestli to ještě běží v kinech, nechoďte na to. Jestli to běží v kinech, vlastně a jestli to vlastně na DVDčkách a na Blu-rayku, nekupujte to. Nestojí to za to, radši se na to koukněte online, ale ani to nedoporučuji, protože prostě
některé věci online byste sledovat prostě neměli, protože je to ztráta času, jako třeba tohle. Jestli chcete vidět kvalitní horor, koukněte na počkej, jak se to jmenuje, Záhadu Blair Witch a Zkázu, vlastně Zkázu hory mrtvých, typa nevím, jak se tomu říká, no já to časem jmenuji nějakým top hororový desítce, no spíš pětce, protože ono tam ty hororů moc není kvalitních, no a tak. Tak jo, tak já jsem spokojený, vlastně, no, spokojený. Ten horor byl pro mě příjemný tak, že jsem na něj šel se ségrou a s mámou, což se moc o filmech říct nedá, protože my většinou si nesadíme. Většinou na to buď chodím sám, nebo s nějakýma kámošema, známýma, popříkladně, takže jsem byl šťastný jako. Ale spíš tam byly jako věci, kterým se prostě člověk smál, jakoby. Ono to trošku, jakoby, nejhorší by byla ta kráva, co se dělá někde dál v levý, v naší řadě, po levý straně. Ta byla hrozná, ježišmarja, ta úplně, ty vede tam záchvaty, ty vole strachu, nebo spíš to jen hrála, aby si nebyla za toho fréra, co měla vedle sebe. Jako já chápu, že se chcete jako kumíbit, ale ne, tohle nedělejte, ono... Ono to vypadá jako, že si to ceníme v tu chvíli, ale já popravdě ne. Tak to bude asi nějak všechno, já se s váma loučím. Tenhle film byl teda, neříkám, podprůměrný. Není to nic velkýho, kamera je příšerná, ale tak to je jasné, to je točený jako Skypem, tak jako kdybyste screenovali obrazovku, tak jako... Tak fajn. Není tam jediná, no vlastně je tam jen jedna chvilka, která je ukázaná mimo ten počítač, jakoby mimo tu obrazovku. Je to úplný finále, který mě osobně ještě víc zklamalo. Doufal jsem, že to aspoň dopadne, takže třeba jeden člověk přežije, aby to konečně nebylo takový to, přijde duch, všechny vybraždí, konec. Adios. No a to bude asi všechno, takže adios.